Dobrý den, jmenuji se Václav Větrovec, jsem z Benešova u Prahy, pracuji ve společnosti VetosGrow, která se věnuje prodeji a instalaci dveří a podlah do bytů a rodinných domů. Na této konferenci jsem po druhé a musím říct, že po těch zkušenostech, které jsem nabral, můžu říct, že až neuvěřitelně pravdivá a úžasná. Tak já vám musím nebo všem lidem sdělit, kteří se budou na tohle video dívat, že po těch zkušenostech a po těch účastích na Uperfermie, na konferencích, ale i na seminářích, se nám podařilo s manželkou vybudovat naprosto fantastický a skvělý tým a můžeme říct, že dnes jsme šťastní s tím naším týmem a že jeden z nejlepších, co jsme měli. Včerejší příspěvek paní Zuzany byl jak přes kopírák příběhu, který já sám zažil jsem ho 4x. A až ta spolupráce s Performy ukázala, že se nemýlím, že to, co si myslím, je skutečné a uchopitelné. Takže já zase můžu říct, že potkat člověka, který vás chce o firmu připravit, je nebezpečné a o to větší hru ten člověk hraje. A jak je důležité poznat ty indikátory a vědět, že jsou pravdivé. Že to nejsou jenom domněnky, nebo že představa, nebo neuvěřitelná záležitost.